Tak ještě ne, až ježišmarr, prdete zase video. Jdu ti na policii. Vezmi si ju, prosím tě, nebudu tady, budu muset toto. Pěkné videjko. Zavřu na to, na balkon. Čo? Kde máte klíčo? Půjde nějaký vyjadření, pojď. Máte klíčo dveří? Jak se ti líbil dnešní večer, mi řekni. Jak slovy, jako, jaký gestáte. Dobře, slovy o... A jako... Co, pojďme. Slovně, pojď. Bylo to super, bylo to na hovno. Pojď mě tu všichni srali. Na psí hovno. Pojď mě tu všichni srali, nenávidím to tu. Totálně, nejvíc. Ty, já nejvíc, koho nejvíc nenávidíš. Já ho. Já taky. Já to ho. Ne ho. Ho, ukáž ho. Ho. Nenávidíš teda. Aňuka zase co si rozléla. Já ne. Ty to má vršek. Jura tady zase blije na to na parkety. On to pije, proč to? Si vezmu tady to tričko. Jakože opa to hrozně snesl úplně nejvíc. Opa ne.